Čau, vítám tě u mého speciálního videa. Jelikož moje videa natáčím hlavně pro vás, pro naši komunitu, pro lidi, kteří se chtějí neustále vzdělávat, posouvat ve svém životě, zajímají se o osobní rozvoj a chcou osobně růst v jakékoliv oblasti života. Chcou být krásní, zdraví, mít harmonické vztahy, úspěšní, bohatí, dělat práci, která je baví, naplňuje a tak dále. Chtějí žít v té hojnosti, štěstí, radosti a tak dále. Takže vlastně tohle co dělám pro vás. Tvořím tyhle videa, tohle obsah pro vás, tak vám nabízím takovou možnost. Můžete se zeptat na cokoliv, co vás zajímá z oblasti zdraví, nemoci a psychosomatiky. Můžeš se zeptat tady na YouTube anebo na Facebooku. Můžeš tady na YouTube po tohle video zanechat komentář, kde se zeptáš na cokoliv, co tě zajímá z téhle oblasti. V popisku videa bude odkaz na facebookovou stránku naši a na facebookovou skupinu, naši komunitu, kde se můžeš přidat, můžeš zanechat i tam příspěvek. Můžeš na naší facebookové stránce, tam je tlačítko poslat zprávu, pošleš nám svůj dotaz, já tyhle dotazy si budu schovávat, sepíšu si je a jednou za měsíc zhruba, nebo až se nás třeba dostatečné množství vzkazů, otázek, tak natočím video, ve kterém na tyhle otázky budu odpovídat pravidelně, jednou za měsíc zhruba. Takže neboj se zeptat na cokoliv, co tě zajímá z oblasti zdraví a nemoci. Může se to týkat zdraví, může se to týkat nemoci, může se to týkat psychosomatiky, může se to týkat, já nevím, epigenetiky, může se to týkat duchovních příčin nemoci, může se to týkat čehokoliv dalšího, konkrétně nějaké nemoci, zdravého životního stylu, vlastně všechno, co se týká toho zdraví a těch nemocí. Takže je to o vás, přátelé, takže nebojte se zeptat, natočím, buď když už se zeptá někdo na něco, na co už je natočené video, nebo už do budoucna v tu dobu bude natočené video, nebo bude na to napsaný článek, tak toho člověka odkážu na ty materiály, kde vlastně si to může přímo na ty materiály, kde si to může vyčíst nebo se kouknout na video. Pokud to bude nějaké téma, které bude rozsáhlejší, kde bude potřeba zajít víc do hloubky a bude to pro mě jakoby inspirace, tak na tohle natočím vždycky jednou za čas nějaké video, kde tohle téma rozeberu víc do hloubky. A samozřejmě, pokud to bude nějaké téma, na které už mám v plánu natáčet video, jakože těch videí už mám asi zhruba na 2 roky snad naplánované, přitom kdybych vydával 2 videa týdně, tak to mám tak na 2 roky a opravdu už těch videí mám hodně a hodně z nich je třeba na to zdraví, na ty nemoci, na tu psychosomatiku, nebo dost velká část. A pokud bude otázka se týkat něčeho, na co už mám v plánu natáčet, tak to třeba urychlí ten proces a já na to natočím video třeba dříve. Mám v plánu natáčet na videa, co se týká vlastně dědičnosti, jak je to vlastně z nemocí zvířat, domácích mazlíčků, jak je to vlastně z nemocí u dětí a další tyhle ty věci. Jak je to vlastně z nemocí tím, že se lidi rodí už s těma nemocemi, s těmi zdravotními závadami, komplikacemi a tak dále. Za to všechno do budoucna budou videa, kde to vysvětlím, vlastně řeknu, jak se tyhle ty věci mají, proč to tak je a tak dále. Takže není potřeba se na tohle to ptát, pokud by jo, byl o nějaké tohle to video fakt zájem teďkom, tak můžu ho upřednostnit a natočím na tohle to daleko dřív video. Jinak se chci zase zaměřit i na videa a na tvorbu, natáčení vlastně obsahu, který vede k uvědomění a který vede k tomu k zamyšlení, protože vnímám, že to tak je třeba. Budu natáčet v nejbližší době zase tam budou videa na mém YouTube kanále o transformaci vlastně vědomí, o tom, co se děje, proč se to děje, o duchovním probuzení, o afirmacích, o vizualizaci, zase něco ze vztahu, o penězích, o práci, o štěstí, o sebelásce a tady tohle to všechno tady bude prostě o tomhle tom budu natáčet. O cestě, o cílech, jo, budu přetáčet některé starší videa, o tom, proč relaxovat, jakým způsobem, jak pracovat s emocemi, jak vlastně zvládat stres, všechno tady tohle to budou tady i některé techniky, které jsou velmi užitečné a mocné a pomůžou vám transformovat váš život. Budou tady nějaké, až spustíme v brzké době, už spustíme webové stránky, kde budou vysoce kvalitní hodnotný e-book 12 kroků k úspěchu. Bude tam vlastně náš už dřívější kurz online zdarma přes e-mail na zdravý životní styl. Jedinečná prostě kurz zdarma, kde najdeš všechny zhruba přes 20 kategorií oblasti zdravého životního stylu, které nikde jinde pokupě nenajdeš. A ještě jedno malé překvapení, které chystáme. Další minikurs zdarma přes e-mail. Takže pokud tě to zajímá, pokud máš zájem sledovat náš kanál, naši tvorbu, to, co děláme a chceš se vzdělávat, chceš do sebe investovat, chceš na sebe začít pracovat, tak dej odběr
a odebírej náš kanál. Připoj se k naší komunitě na Facebooku, dej like naší facebookové stránce, můžeš vidět všechny příspěvky, vlastně můžeš nás sledovat a můžeš si samozřejmě potom postupně, protože součástí naší komunity, kdo je, tak si může říct, budeme tam mít nějaké výzvy, zatím se teda moc lidí nechytlo, ale až tam bude víc lidí, tak věřím tomu, že se lidé chytnou. Budou tam výzvy, soutěže a další mnoho užitečných rad, článků, videí, coaching, bude tam soutěže o coachingy, o nějaké kurzy, v nejbližší době budeme představovat nové projekty a tak dále, takže všechno je to jenom o vás, takže nebojte se, řekněte si a natočím video na ty vaše otázky, které vás zajímají ohledně zdraví, nemoci a psychosomatiky. Takže přátelé, mějte se hezky, přeji vám hodně štěstí a úspěchu a těším se u dalšího videa. Čau!